Zdravím vás, vážení přátelé, vítám vás u nového videa, které je naprosto exkluzivní, protože dneska poprvé v historii tohoto ultra mini kanálu budu hrát online přes internet se svým kamarádem a drahým kolegou Robinem Ferrem. Ahoj Robine! Čau, zdravím vás všechny u svých televizních obrazovek, u svých YouTubeových obrazovek, všech vás zdravím. A Robinku, jak se máš? Já se mám velmi karanténně a dobře. To máme všichni stejně. Prožívám právě první den celostátní české karantény. Moje přítelkyně šla šít roušky ke své mamince. To je správné. Snad se tak jako nějak brzo vrátí, abychom potom vyzkoušeli roušky v praxi. No já si myslím, že roušky teďka jsou opravdu potřeba. Přesně tak. Buďme zodpovědní, přátelé, všichni, i vy tam, buďte zodpovědní. Ano. Tak, to máme. A prosím tě, no a jakou hru vlastně budeme hrát? Ty jsi nějakou hru mi doporučil a připadá mi to fascinující. Co o ní můžeš říct? Hra se jmenuje Keep Talking and Nobody Explodes, což vlastně ve volném překladu znamená mluv a nikdo neexploduje. Je to taková desková hra na počítač. Potřebujete nějaké elektronické médium, abyste tu hru mohli rozjet. A je to hra pro dva hráče a je o tom, že jeden z těch hráčů musí zneškodnit bombu a druhý z hráčů vlastní manuál, podle kterého se ta bomba dá zneškodnit, jenomže chyták je v tom, že ten první nevidí ten manuál a ten druhý nevidí tu bombu. Takže je to hra o kooperaci, o komunikaci hlavně a o chladných nervech. Ano. A já ty nervy mám velice chladné, proto si myslím, že bych tě mohl vést, že jakožto člověk, který má už teďka před sebou otevřený manuál, co říkáš? Já bych to viděl úplně přesně také tak. Pokud se to bude dařit, mohli bychom si to třeba i vyměnit a tak. A rozjet to na plné pecky. Přesně. Hele, tak ale dej tam nějakou lehčí verzi. Zkusím tady něco, co jsme ještě nedělali. Jo, je tady hele na 5 minut 4 moduly a na 3 chyby. To bych tak viděl, že by to mohlo být. To by mohlo být. Mhm. Dobré, tak jdem. Tak start. Pokud tam budeš mít dráty, tak mi je řekni přednostně. Už je mám nalistované. Ano. Teď momentálně ti nemůžu říct nic, protože je tady tma. Aha. Tak, jo, dráty. Máš nalistované dráty, jo? Mám nalistované dráty. Takže mám 6 drátů, mám 6 drátů. 3 červené, 2 modré a 1 černý. 3 červené... takhle, 3 červené a jaké jsou další? 2 modré a 1 černý. Jaké je poslední číslo sériového čísla? Nula. Nula. Nula je lichá nebo sudá? Co to je za číslo? Nevím, myslím, že liché asi, ne? No ale následuje po ní jednička, to znamená, že to bude sudé. Jo? Ale to tady nevychází, takže jinak. Poslední drátek je černý. 4 minuty. A jeden má žlutý, jo? Není tam žlutý. Tak čtvrtý drát přestřihni. Výborně. Máme tady Microsoft logo. Microsoft, bliká mi, jo. Bliká mi červená, červená mi bliká světilko červené, červená barva. Červená, jo. Tak, modrou stiskni. No počkej, ne. Ano, zvládnu takže, jsem to. Ale seriové číslo obsahuje samohlásku nebo neobsahuje samohlásku? Neobsahuje a uznalo mi to, takže dobře. Teďka je červená a modrá mi bliká. Takže zmáčky modrá, žlutá. Modrá, žlutá, výborně. Červená, modrá, modrá. Takže modrá, žlutá, žlutá. Výborně. Červená, modrá, modrá, modrá. Aha, tak to asi chápu. Ano, třikrát žlutá. Modrá, žlutá, žlutá, žlutá. Výborně, to máme hotovo. Super. Tak, teďka je tady taková malá obrazovečka s dvojkou uprostřed a 4 číslička. Jo, to je to, co jsme měli, ano.
Ano. Tak. A jaké je tam číslo to velké? Dvojka. Dvojka. Stiskni tlačítko na druhé pozici. Výborně. Jednička. Stiskni tlačítko s popiskem 4. Takže 4 zmáčkni. Jo. Dvojka. Zmáčkni tlačítko se stejným popiskem jako ve stupni 1. To znamená, že to bylo na druhé pozici. Blbě. Ale se stejným popiskem, to znamená, že... Blbě, ještě jednou musíme, celý znova. 4. Stiskni tlačítko na 4. pozici. Správně. Jaké to bylo? Číslo? 4. Dobře. Počkej, na té pozici nevím, ale je to mi teďka jednička. Jednička. Stiskni tlačítko, takže stiskni 4. Hotovo. Minuta 20. Trojka. Stiskni tlačítko na 3. pozici. Výborně. Ještě 2 zbývají. Trojka. Stiskni tlačítko na stejné pozici jako ve stupni 2. To bylo co? To byla popisek 4. Kde jsi? Jo, ještě jedno zbývá, 55 sekund. Pojď. 4. Stiskni tlačítko se stejným popiskem jako ve stupni 3. To znamená... 4 zase. Ano? Hotové? Ne, blbě. Ty vole, celé znova. 3. Trojka. Stiskni tlačítko na 3. pozici. Ano. Pojď, 30 sekund. Jednička. Stiskni tlačítko s popiskem 4. 4. 4, ano. No, já to nestihnu, my to nestihá, umřu. 2. Stiskni tlačítko se stejným popiskem jako ve stupni 1. To znamená... No, já jsem umřel. Já jsem umřel. Hele, ono je docela důležité... A začal jsem mačkat tlačítka. Ono je strašně důležité si psát asi předem i to, že třeba na druhé pozici máš číslo 3, tak si to musíš pamatovat. A to jak já si mám zapamatovat, já žiju v digitální době a já u sebe nemám tušku a papír, abych si to psal. Hele, tak mi to normálně vždycky řekni, co tam máš a já si to vždycky rychle někam napíšu. Dobře. Já si tady otevřu poznámkový blok. Tak já zkusím ještě jednou, jo? Dobře. Teďka tady otevírám poznámkový blok a tady si budu psát teda případná... No to musíš rychle, protože já už jsem začal. Cože? No a tak co tam máš? Pojď. Mám egyptské hieroglyfánky. Takže mám smajlíka. Ano. Mám tb. Cože tam máš? Tb. Tb, ano. Takové kombinované ano. T s bčkem. Potom tam mám starý Chanuko svícen. Tak počkej. Takový ano, ten svícen. Ano, mám, ano. No a takové trojka s tykadýlkama. Ano, takže Chanuka svícen. Smajlík. Tebec, tb. Tb. A trojka s tykadlama. Výborně. Mám tady labirint. Je, ten máme rádi. Já ho úplně miluju. Takže je to druhý řádek, druhý řádek, druhý sloupec. Druhý řádek, druhý sloupec. Ne, druhý řádek, první sloupec. Ano. Takhle je zelené políčko. Ano. Potom je třetí řádek, poslední sloupec je třetí ano. Zelené políčko. OK, a kde máš bílou? Bílou mám v prvním slouci v předposledním řádku, v pátém ano. Řádku. Ano. A červené tohleto mám ve pátém řádku ve čtvrté lajně, teda v čtvrtém sloupci. Ano, dobře, tak poslouchej, to bude krátká jo. Cesta. Doprava. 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 Dolů. Dolů. Doprava. Doprava. Nahoru. Nahoru, výborně, jsme hotoví. Teďka je tady taková kalkulačka se slovíčkama. A napsané je blank jako blanka, ale bez toho A na konci. A jsou tady 6 slovíček. Blank. Tak zmáčkni. A teďka je otázka, ty brďo. Já si myslím, že ti musím říct, co tam je ukázané. Ano, a podle tak řekni mi prosím tě, co je v druhém sloupci na druhém řádku.
druhém slovci na druhém řádku je like. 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 Jako like. Like. Jo, blbě. Na základě nápisu na tlačítku podle kroku 2. Krok ještě 2. Ještě jednou, pardon. Znovu, já jsem to zase spletl. Ur. Je tam slovo ur. Ur? Ur. Ur, ano. První řádek, první sloupec. První řádek, první sloupec, hold. Hold, tak moment. Tady mám hold, já ho musím najít. Tady je hold. A tečka mám, na základě nápisu na tlačítku podle kroku 2. Určitě, které tlačítko má stisknout. Modul neaktiv. Tady máte stisknout, ale tak hold tady mám. A tady mám you are. You are, můžeš zmáčit. Výborně, správně. Jenom you, potom U, tečka. S, E, E. Tečka je tady S. S, E, E. C, S. C. Ano, tak druhý sloupec, druhý řádek. Druhý sloupec, třetí řádek. Druhý sloupec, třetí řádek, jo? Jo. Your, I-O-U-R, your. I-O-U-R, U-H-U-H. Hotovo. Je poslední. Máme minutu 15. L E E D. Lead. L E E D. Jo. Ne to L E A D? L E E D. Ano, už to vidím. První sloupec, třetí řádek. První sloupec, třetí řádek. Nothing. Nothing. Nic. Nothing. 46 sekund. Já to pojď. Hledám. Tady. U a několik H. Jo. Máme tady to a máme tady žlutý velký knoflík s napisem hold. Tak ho podrž a řekni mi barvu. Modré. Modrý, uvolní, když časovač má číslo 4 na libovolné pozici. 4, pane bože, 4. Já musím počkat jak svině. Tak počkej, užij si to. Jo! Máme? Máme to. Super! Máme to. Wow! A to byla ta 8-minutovka, ne? To byla ta 5-minutovka. Ne, to byla ta 5-minutovka, to byla lehčí verze. To byla lehčí verze. Tak dáme si teďka těžší? Zvládneme to? No tak musíme to zkusit. Tak jo, tak počkej. Tak jdeme. Tyjo, jsou to nervy, tyjo, jako strašné. Ačkej. Tady je 5-minutovka. A na jaké sekundy si to stopnul? Tady je normálně na 5 modulů za 2 minuty 30. Zvládneme to? Tak zkusme to. 5 modulů za 2 minuty 30. To je docela psycho, ale to je podle mě nemožné skoro. Zkusíme to, jako za zkoušku nic nedáme. To je pravda. Za zkoušku dáme třeba jenom 1 mV elektřiny. Třeba. To je pravda. Dobrá, je 16.42. Opravdu je 16.40. Je, to je napojené na reálné hodiny. Jako tak fakt? Jdeme. Jako fakt, ale jo. Nemáme čas, pojď, egyptské znaky. Tak rychle. Jo, tak proto tam tak je vždycky to je dobré, že víš, kolik je aspoň hodin. Tak to tam máš. No. Ztratili jsme 10 sekund, takže tb. Tb. C s tečkou, trojka s tykadílkama a smiley s jazykem. Tak, smiley s jazykem, tb. Cčko s tečkou a trojka. Výborně, máme to. Takže, bludišťátko. Zase spadla, ne! Ty vole, zase spadla elektřina v té hře. Jo, v té hře, já jsem řekl, že u tebe zas. Ne. Počkej. Pátý, tak je karanténa, víš co, teďka to nefunguje. To je pravda. Já už myslím, že už to teďka nezvládáme. Pátý řádek, třetí sloupec, zelený ten dublíček. Potom je první řádek, předposlední sloupec, je ano. Zelený dublíček. Ano, kde máš zelený? Hned vedle něho, co jsem ti hlásil, je bílý dublíček. A na tom samém řádku na třetím sloupci, v prvním řádku na třetím sloupci je červená to trojúhelníko. Takže dvakrát doleva jenom, ne? Ne. Takže tě možná špatně pochopil. Ne. Tak kde je ta bílá? Bílá je teďka v prvním řádku. No. Na pátém sloupci je teďka bílá. Aha, dobře. A červená? Červená je v prvním řádku na třetím sloupci. Aha, dolů. Dolů. Doleva. Doleva. Dolů. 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 Dolů.
Dolů. Dolů. Dolů. Doleva. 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 Nahoru. Nahoru. Doprava. Doprava. Nahoru. Nestíháme. Nahoru. Doleva. Doleva. Nahoru. Nahoru. Doprava. Doprava. Nahoru. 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 Doprava. Doprava. A už jsme umřeli. A byli jsme tam, ne? Já jsem to tam zdal správně, ale zbyly nám 3 sekundy a už jsem umřel. To je mi líto. Ty jsi tam umřel. Já jsem umřel normálně. To je strašně rychlé. Je to strašně rychlé. Zkusme to ještě jednou. Tu rychlou. Já asi nedám, já dám jinou. Dáš jinou? Tak dej jinou. Čekej. Tady je fair game. Fair game? Je tady 5 modulů na 5 minut, což je v podstatě fair game, protože máš minutu na jeden modul. OK. Zkusíme. OK. A nechceš náhodou si zahrát už ty? No, já ještě tě chci povést jednou. Ty ještě mě chceš povést, jo, trošku. Já tě povedu. Povodím si tě. Ty mě vedeš. Takže 16:45. Je tady... A tak jdeme, jo? Takže jo. Je tady malá Game Boy obrazovka se 4 číslama dole. A na té Game Boy obrazovce je 2. Tak, to je ta naše oblíbená, počkej. Takže já si budu zapisovat všechno. Takže, 2 tam je. Dvojku, prosím tě, stiskni tlačítko na druhé pozici. Řekni mi, co to je za číslo. 3. A teďka je 4 na obrazovce. 4 na obrazovce. Stiskni tlačítko na stejné pozici jako ve stupni 1. Takže na druhé pozici. Jo, mám to hotovo. 1. Stiskni tlačítko se stejným popiskem jako ve stupni 2. Tak to byla 2, výborně, mám to. 4. Stiskni tlačítko na stejné pozici jako ve stupni 2. Tak to byla 2, druhá. Jo, výborně, poslední. 2. Stiskni tlačítko se stejným popiskem jako ve stupni 2, to je 2. To je 2. Výborně, máme to. Co dál? Ty vole, co to tady je? Tady je nějaká ampéro nebo něco, je tady napsané 3,505 mHz, TX dole. Jo, to je to, no ano, to je Morzerovka. Ty jo, já nevím, co mám dělat. Bliká ti tam světlo? Bliká, no. Tak řekni mi, jak to bliká. Jedno dlouhé a 2 krátké. Jedno dlouhé, 2 krátké, D, to je D, písmeno D. Cože? Tam je písmeno D. Kde je D? Ty tam nemůžeš nikam nic psát? Kde mám napsat D? Ne, tak počkej, tak nepiš D, tak já musím zjistit, co to je, počkej. A jo, a D, a jaké, že tam máš to megahertz? Megahertz mám 3505. 3505 a D, jo. A nebo to, že mi ještě 2. Jo, počkej, to už ještě toto. D. 3, no tak šel, můžeš tam napsat někde šel, nebo je tam šel, nejde? No není. Pokud slovo, počkej. Jo, ty můžeš měnit frekvenci, už to chápu. Hele. Co mám dát? 2 minuty 20. Jo. Hledám. A bliká to nějak jinak ty, ještě furt ta světýlko ne? A je... Teďka jednou dlouze a 3x krátce, ale ono to bliká tak sporadicky. Tak říkej, tak mi říkej furt, to je Morzerovka, to je to, tam jsou. Takže počkej. Ta. No ta. Pojď, ale je tam nějak oddělené vždycky mezi písmenkama nějaká jako mezera? Jo, vždycky, no, tak já no, ti tak říkaj to... mezeru, jo? Ano. Tak, mezera ta. Mezera ta. Takže počkej, mezera ta. Tady dvakrát jsou úplně tečka. Já nemůžu. Ale já tady nemůžu nikde psát Dčko. Ne, ale já to můžu zjistit, počkej. Cel. Dvakrát za sebou. A jaké tam jsou ještě mezery? Tam dvakrát to, tady slovo dvakrát to není. 56. Počkej. Na.
Co? Ne, tady je, já nevím, jak ti to mám říct. To je prostě světlo, mezera, světlo, mezera, světlo, mezera. Světlo. Ne, jakože dlouhé, krátké mi říkej. Jakože... Aha, takže dlouhé, ne. No, já nevím, co mám. To je moc... No, víš, jak funguje Morzeovka, tam jsou tečky a čárky. Ale tady není žádná tečka a čárka. No ne, ale to svítí to buď to dlouze nebo krátce. Aha. Tak mi říkej vždycky... Takže dětsky... počkej. Takže, ne, tak už jsem vybuchnul. Morzeovka, no. Tak co děláš pořád, tak já ti to všechno tak jako pěkně vysvětluju a ty mi prostě nepomůžeš? No ne, protože dívej, protože máš třeba Ačko je v Morzeovce. Jakože ta je A. Jo. Učko je ta. Aha. A vlastně SOS, že jo, ta. Já vím, co je Morzeovka, akorát kdybys to viděl, tak bys si byl úplně zneklidněný. Hele, tak pojď mi to ukázat, já si zapnu hru a teďka budeš vést ty mě. Tak jo. Hele, já nevěřím tomu, že to musí být, že to může být tak těžký, to mi neříkej. To je úplně hrozně těžké, kámo. Já to chci teda vidět. Tak pojď. Tak jdu. Jenom tak zkontroluju. Tak. Tak, hra se mi spouští. Yeah! Napiju se piva. Tak. No. Tak co si dáme? Já tady mám zatím jenom... Já tam mám... Double your money. Cože? Já dám double your money. Jo, dej double your money. Hele, to 5 minut, 6 modulů, 3 strajky. Dobré. Tak. Zvládnem. Jsi připravený? Jo. Hele, je tady tmák v pytli, je 16 hodin 51 minut a před sebou mám podle všeho asi nějakou bombu, která začíná startovat teďka. Mám tady drátky, je jich tady 6. Ano. Ptej se mě. Je nějaký ten žlutý? Ano, jeden. Jeden drát žlutý a máš víc než jeden drát bílého? Ano, dva. Má, tak čtvrtý. Dobře, jdeme dál. Máme tady 6 drátků. Zase 6 drátků a z toho 4 jsou modré. 4 jsou modré. Čtvrtý. Čtvrtý? Počkej, proč je to... Ne, špatně, mám 2 strajky. Ty máš 2 strajky za co? No tak jsem, čtvrtý jsem... Ty jsi dvakrát kliknul na čtvrtý? Ne, protože jsem jednou se překlikl. A ty jsi překlikl jednou, aha, super, děkuju. Takže počkej, máš 4 modré a co dál? A černý a bílý. A bílý, ty máš bílý. Počkej. Není žlutý, není červený. Není žádný červený? Ne. Poslední drát přestřihni. Dobré, mám tady egyptské hieroglyfy. Jdu na ně, no. Hele, CO, takové to psací krásné. Ano. Cčko v kolečku, jako copyright. Jo. No. Mám tady, prosím tě, prsa. To vypadá jak prsa. Jo, vím, co to je. Nad kterým je takový středník. Jo, vím. A Xko madafaka X. Jo, madafaka gangsta shit. Takže copyright. Ano. Prsa a její BA. Ano. CO. Ano. Madafaka máme. X. Chybí nám teďka jenom 2, a mám tady další hieroglyfy. Je tady COčko, zase psací, nevyplněná hvězda. Je tady Ačko bez toho cimprlíku mezi, s takovým jako zdobeným jako copánkem. Jo. A je tady takový, vypadá to jak vrut háček. Takový, jako žezlo takové. Nedokončená trojka. Jo, vím. Takže počkej. Tak CO. Mám. Nedokončená trojka. Ano. Taková to A. Ano. Ne. Máme. A nevyplněné to, no. Mám teď dva ty čudlíky. Jeden je žlutý a má na sobě napsaný hold, takže já to držím, řeknu ti barvu. Červená. Červená. Uvolnit, když časováš má na číslici 1. To máme. A pres bílá. Pres je bílá. Minuta poslední. Zkus to zmáčknout. Vybouchl se. Fakt? Jo. Ne. Já jsem před to koncem.
Před koncem! Ne. Teď dáme to ještě jednou? Jo. Teď jdeme na to. Pokud je tlačítko... Tretry. Jo, tak dej tretry. Tretry, mačkám tretry. Od bati. Hele, je 16:54. To je úplně hrozné. Jsem totálně ve tmě. A ano, už tam to rozsvítilo a mám tady drátky. 6 drátků. 6 drátků, opakuji. Dva jsou žluté, jeden bílý. Pokud drát není žlutý, máš červené? Ne. Máš žluté? Nemáš víc než jeden drát žlutý, že? Mám dva žluté. Jo. No, tak čtvrtý. Špatně. Proč? Máš tam červený drát? Ne. Mám tady bílý ještě. Jeden drát žlutý a více než jeden drát je bílý? Ne, jenom jeden. Drát není žlutý a poslední... Máš 6 těch drátů? Jo. Žádný drát není červený? Ne. Tak poslední. Dobře, mám tady 5 drátů. No? Ptej se, mám tady 2 bílé. Poslední drát je černý? Ne. A máš 1 drát červený? Ano. A víc než 1 drát je žlutý? Ne, jenom jeden. Jo. Žádný drát není černý? Ne. Nemáš žádný drát černý? Ne. Tak přistřídni druhý drát. Dobře, máme. Mám tady hieroglyfy. Jo. Vyplněná černá hvězda. TB, Pčko s hlavičkou jako vybarvenou a trojka s tykadelkama. Trojka s tykadelkama, jo, tak TB. Mám. Pčko. Ano. Trojka s tykadelkama. Ano, hvězdička. Máme. Mám tady další hieroglyfy. Cčko s tečkou. Obrácené Cčko s tečkou. Ačko s lulánkem. Ačko bez čárky se scopánkem. A mám tady pejska. Pejska. Tak dej, máš tam očko s lulánkem? Ne, mám tam jenom Ačko s lulánkem. Tak Ačko s lulánkem. Máš tam takovéto gangsta shit Ačko? Ne. No ano, gangsta shit Ačko s copánkem, ano. Jo, tak to dej. Ano, mám tam Cčko s tečkou ještě a pejska. Jo, pejska, tam dej pejska. Máme. Máme tady dva čudlíky. Jeden je žlutý s nápisem Detonate a další je červený s nápisem Press. Pokud je na bombě více než jedna baterie a na tlačítko je nápis Detonate, kolik je baterií na tom? Je tady... Moment. Ale... Není tady... dvě baterie tady jsou. Dvě baterie, víc pokud je na bombě... Tak to stiskni a hned to uvolni, jenom to stiskni. Ten detonate? Jo. Ano, zelený, teďka jenom press máme, červený press. Červený press. Mám to držet? Drž to a podle toho, jak se objevíš žlutý proužek, mi řekni. Modrá, taková. Modrý, když má časová na 44. 4? Jo. Máme! Jo! Jo! Tak to se dlouho nepovedlo. Panenko Maria, to bylo hrozné. To jsou strašné nervy, hlavně zodpovědnost, co? To je úplně, jako vy úplně si myslíte, vážení diváci, že jako vybouchnete. To je úplná hrůza. Hlavně jako šílené je, opravdu vlastně se u toho nevidíme, nejsme ani ve stejném bytě, jsme opravdu fakt od sebe vzdálení úplně půl daleko. Města. A opravdu nepodvádíme, podvádět se ani nedá a je to opravdu nedá. Zážitek. Moc doporučujeme všem vám, kteří máte rádi vzrušení při hraní her. Taky děkujem. A teďka je vlastně výhoda v tom, že vlastně, když je ta karanténa, nemůžete se vlastně pořádně sdružovat a potkávat se mezi sebou, tak toto je vlastně fakt geniální způsob, jak se vlastně víceméně setkat. Přesně tak. Berte to jako takové monopoly akorát, nebo nějaké takové aktivity akorát přes počítač. Hej, já tady mám úplně nové odemčené ty, dáme si ještě jednu? Dáme. Hele, no room for error. Je tam 5 minut, 5 modulů a 1 strike, jenom 1 strike. No to bylo to předešlé, co jsem udělal. To jsem zkoušel já a to mi nefungovalo, tak zkus ty, možná to zvládnu. Aha, to je ono, jo? Jo, to tak je jo. To s tou morzeovkou, co jsem úplně spanikařil. Tak to já ti vysvětlím. Připravený?
Jo. Tak jo. Hele, je tmák v pytli, je 16 hodin 59 minut. Je tady bomba, má na sobě časový kód 0500. Vypadá to, že je 5 minutová a už nám odstartovala. Mám před sebou jenom tačítko modré s nápisem pres, ale teďka nás nezajímá. Máme tady tři dráty. Červený, černý a modrý. Červený, černý a modrý, což znamená, že modrý, víc než jeden drát je modrý? Nejenom jeden. Tak poslední drát přestříjení. Hotové, mám tady 5 drátů. Z toho jsou 2 bílé, jeden žlutý, jeden červený, jeden modrý. Jo, počkej, poslední drát je černý? Ne. Dobré, jeden drát je červený? Ano. Víc než jeden drát je žlutý? Ne. Žádný drát není černý? Ne. Tak přestříjni druhý drát. Dobře, mám tady prosím tě zase tu naši kalkulačku, jedno velké číslo a 4 menší čísla. Jo, jdu na to, hledám si to, jo, mám to tady. První číslo je jednička. Jednička, stisněte tlačítko na druhé pozici. Mám. Jo. Další číslo je jednička. Jednička, stisněte tlačítko s popiskem 4. Ano, mám. Dvojka. Dvojka, stisněte tlačítko se stejným popiskem jako ve stupni 1, to znamená, že to byla dvojka, ne? To byla jednička. To byla jednička, tak jednička. Máme. Super, dál. No? Trojka, promiň. Trojka. Stisněte tlačítko na stejné pozici jako ve stupni 2. To byla poslední pozice, mám? Máš to. Ano, čtyřka. Tak, trojka? Čtyřka. Štiska, stisněte tlačítko se stejným popiskem jako ve stupni 3, co tam bylo? Tam byla jednička, 1, 4, 1. Máme! Super, super. Hele, mám tady kalkulačku se slovem a ostatní slova pod tím. To první slovo je der, dhere. Dhere? Dhere. Dhere, tak poslední řádek, druhý sloupec. Blank. Blank? Blank je... Blank je... Máme 2 minuty 37. Stisněte první tlačítko z odpovídajícího seznamu, které naleznete. Ne, pod tím máš seznam, pod tím ještě stránka pod tím seznam. Pod tím je seznam, to vidím, no, a co mám dělat? Najdi slovo blank a vede to je první slovíčko, které řekni. White. White, píšu. Máme. Další Super. Slovo je slovo your. I-O-U-R. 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 Jo. Druhý je řádek, druhý sloupec. Right. Rigot. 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 Yes. Yes tu nemám. Počti dál. Nothing. Dál. Ready. Mám. Ano. Další slovo je C-E-E. C-E-E. Jo. C-E-E? Ano. Takže to máš třetí řádek, druhý sloupec. Hold. Hold. To je... You are. Takže UR, jo? Ne, I-O-U-R-E. Nemám, mám tady jenom UR, dál. U. Nemám. To ne. Nemám. UH-UH. UH-UH? Jo. Dobře. Máme, jdeme dál. Mám tady jenom jedno tlačítko, modré, se slovíčkem pres. A minutu. Máš minutu? Se slovíčkem, modré se slovíčkem pres? Ano, a vypla elektřina. Vypla elektřina. Mám zmáčknout jenom pres a počkat si, co se rozsvítí? Jo. Jo? Jo. Držím, svítí červená. Červená... Má na čistici 1. Cože? Až bude 1? Jo. Tak počkej. 7, 6, 5, 4, 3, 2. Jo, máme. Oh. Máme další level. My jsme to jako fakt dali? Jo. Tak protože tam nebyla ta morzovka, no. Pánové. Výborné. Pánové, to bylo zase, to byla zase strašlivá. To byla jízda.
No tak já si myslím, že pro dnešek máme splněno, co říkáš? Máme to nádherné, myslím, že to je super. Tak se na to příště vrhneme zase se vší vervou. A teďka se můžeme jenom krásně rozloučit s našimi bumbrláčky. Jo. Tak vážení přátelé, my vám moc krát děkujeme za to, že jste nás sledovali až do konce tohoto videa. Doufám, že jste si to užili v napětí, stejně jako my jsme si to užívali v napětí. A budeme se těšit u dalšího hracího online videa. Že jo, Robinku? Ano, mějte se krásně, rád jsem vás poznal všechny. Tak se mějte krásně, ať se daří, ať vás baví hraní, jaký pak s tím... Hraní. Čau. Čau.